To bude ještě. Nebo na to Petra natočí, dáme ještě jeden. Počkej, pozdravíš tu Lucku, ona to dá do počítače. No ale počkej, tak to načneme jeden ještě. No, potom. Jo, ten zlatý určitě. Ten žlutý. Ten zlatý. Jeden A zlatý. proč? Tohle, jsou 3, tak to No ne, ale že barvy máte pěkný, víš? Tam ty jsou to... Jo, ten zlatý. Červený, no, tady tu jsou Ukrajinu. víš? To je, pane, klavírista. To je to. To je nic. To je nic, tohleto. To je málo. To musíš celý balonek do sebe natáhnout. Ježiši. To je No málo. počkej, on natáhne celý Ale balónek. nenatáhne nic. Ježiši. Ahoj Lucko, my se na tebe těšíme, doufám, že brzo přijedeš z toho Holandska a 5. května se sejdeme v hojném počtu, protože doufám, že brzo přijedeš. Ahoj. Nadechni se. Nadechni se. Ty se nadechneš a je konec. No, tady toho. No jak se nadechneš, tak je to... Milane, vypadni. A tohle to řekneš 4 slova a je to pryč. Celý balon do sebe natáhnout. A písku pojď sem. Potom, Valerko, další jsou balónky, ještě si můžete vzít. Dáme ty 3 třeba nechte. Ahoj Lucka, zdravíme tě z hory. Ahoj Matíčku, pozdrav za máli teď je Luce. Super, za dětka, Martin. To jsem tady zamotal palice. Koukám. Je taky. A dost, je daleko.